Zdravím. Vítám vás na dalším opuštěném místě. Se nacházíme na Urbexu a tentokrát se nacházíme na opuštěné poliklinice. Uvidíme, co se najdeme, uvidíme, to se dá všude vlézt. Tak. Vstupujeme dovnitř. Tady akorát bacha na sklo. Tady akorát si musíme dát pozor, aby jsme se neřízli. Tady člověk neví, kam má jít dřív. Asi nejdřív projdeme ten spodek. Je to několika patrová budova. Jak jsem říkal, je to opuštěná poliklinika, takže to tady může smrdět nemocnicí. Jsem myslel, že to je živá kočka. Fuj. Tady nějaký záchod. Akorát tady projdeme docela rychle, jo. Tady ten objekt, jelikož se nacházíme docela v obydlené části. Tady ten objekt je hned u sídliště, ta poliklinika. Takže tady z toho asi nebudu dělat zbytečně dlouhý video, nebo nechci se tady nějak moc zdržovat, jelikož tady mají nově oplocený. Bohužel zase ta budova je v dezolátním stavu, nebo jakoby vidíte, že všechny kabely jsou vytrhaný. Takže je škoda, že ta budova není zase zachovalá, jo. Že zase opět se bavíme o tom, že ta budova je v dezolátním stavu. Tady dokonce, když se podívám, tak už tady na té stěně je i plíseň. No vlastně poprvé jsem v opuštěný poliklinice, jako nějaký opuštěným zdravotnickém zařízení.
Tady máte výtahovou šachtu, tady vlastně byly výtahy. Si můžeme rozsvítit. Tady dokonce ještě výtah dole. A nahoře vlastně tam budou ty motory, že? Nebo jakoby... Tady máte normální výtah, do který se možná ještě dostaneme. Tady jeden výtah. Tady jsou ještě záchody, byly. Ale jak říkám, škoda, že to není ta budova v lepším stavu. No. Člověk fakt neví, kam má jít dřív, jo? To je prostě rozsáhlý objekt. Několika patrová budova. Člověk už ani neví, v jakém patře nebo v jaké místnosti bylo kde jaký oddělení, kde byla třeba gynekologie nebo porodní sály, nebo prostě jako, kde byly prostě jako různé oddělení, jo, jak říkám, gynekologie, stomatologie, krční chirurgie, ambulance. Tady prostě v té budově už kromě těch zdí, dlaždiček, není de facto nic. Občas jsou tady pěkné výhledy z těch oken. A očividně tady ta poliklinika má i podzemí, nebo teda přízemí a sklepení. Se nacházíme na jednom konci toho jednoho patra. Půjdeme nahoru. Opět byl nějaký záchod. Schody jsou bytelný, takže jdeme stoupat nahoru. Nejdřív půjdeme nahoru, pak si to projdeme dolů. Jo, vidíte, že se tady docela jakoby na očí. Lidem, že prostě jako tady ta poliklinika stojí v obydlené oblasti. Jo. A ještě oplocená, takže přístup do té polikliniky nebyl zrovna nic snadného. Škoda, že v těch místnostech prostě není ještě nějaký vybavení, nějaký zbytky. Všechny ty místnosti jsou prostě prázdné.
A jenom typuju, kdy se tady objeví někdo, že to bude demolovat, jo, protože jako, jak říkám, ta poliklinika je v hrozném stavu. Tady snad jediné, co v té poliklinice zbylo, jsou ještě ty záchody. Ale je zajímavý, že ty záchody tady prostě zůstaly. Jo. Okna velký, jak nevím kam. Jak říkám, měl to v rychlosti prolezu, aby na nás nikdo nepřišel. Protože jsme tady fakt na prvním místě, docela na očích. Bylo vtipný, tak nějakou mrtvolu, ne? Jo, škoda, že prostě to není vidět, kde jaký bylo oddělení. Jo, tady prostě už bohužel nevíte, v jakém oddělení jste, nejste. Tady jsme zase zatím v nejvyšším patře, ale zkusíme se podívat ještě na střechu. Tak se mrkneme ještě, si dojdeme na půdu, protože to vypadá, že jsme asi už v nejvyšším patře té budovy. Tady ještě zbyli podivu dveře. Jako je vidět, že sprayéři prostě, že jo, taky vlezou kamkoliv. Prostě všechny ty urbexy jsou bohužel taky od těch sprayerů plně zničen. Tady dokonce nějaký žebřík
někam na do posledního patra na tu střechu. Ale já bych to zkusil jít s tím smůtkama, co jsme našli, když jsme tady procházeli. Tak, teď jsme našli nějaký schody nahoru. Plechový. Tak se podíváme, co nahoře. Dobrý, jsou bytelný. Jasně, to už je poslední patro té budovy. A hledeme se. Tak se nacházíme de facto už úplně v podkroví, by se dalo říct, té polikliniky. Protože to jsou už jenom ty šachty, nebo ventilační šachty, nebo jak se tomu říká, který rozvádí teplo. Na střechu nepolezu teď rozhodně, jako ne, že bych se té střechy bál. Ale jakož jako jsme fakt na nebylém místě, takže jsem tam jenom na tu střechu rychle vylezl, udělal si sám fotku a zase jsem rychle z té střechy jako odešel. No, protože klidně bych vám na té střechy udělal video, ale na tomto místě fakt ne. Jako nebojím se tam vylézt, ale jsme fakt na místě, kde nás každý může vidět a může nás zavolat policajti, takže nebudu kvůli videu riskovat nějaký nahlášení na počer. Takže jsem tam lezl jenom kvůli fotce. Tam nebyl člověk, kdo viděl tu fotku a zase jsem utek. Tady máme další vstup na střechu, takže dokonce rostou i kytičky. Tady vám můžu udělat záběr na mě. Tak aspoň tady mě máte na střeše. Ale jako... Ještě bychom se ještě podívali do sklepa. Co najdeme ve sklepě. A povolíme pryč. Jo. Aby tady ještě v noci, tak by jsme byli napadný ještě daleko víc. Teď ani nevím, kudy jsme šli. Super.
Tak a nacházíme se na konci toho videa. Děkuji, že jste sklízli video do konce, doufám, že se vám video líbilo. Dejte mi odběr, like, komentujte a u příštího videa se na vás těším. Čau!